Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je zase z Game Teamu. Z Game Teamu. A půjdeme na Unleash, na Skywars. Jo, půjdeme si na Skywars zahrát. Co je asi po 79. za jeden den. Proč bych to nedělal kvůli jednomu odběratelu? Jdeme na to, takže spadneme do portálu. Koupíme si rytíře. Máme na to totiž bych tam měl. Jo, to je nějaká mapa, kde můžeme vidět, co tady máme za mapu. Hezké věci. Co mi budou vidět. Máme tady ještě jednu čestu. No, tak, jo, ale podzemí, já se možná teď dostanu do prostřed. Kam? Lalala. Já bych musel držet shift, jo. No, takže držíme shift. Jsme dobře zabili už, dobře. Myslím to úzovkám dobře. Ale to kvůli mě ten tokan. Zapím. Chápete to? Je tohle možné? Chápeš to? Jestli jo, tak řekni. Teď jsem to nepochopil ani já, ale to nám jako fakt, že jako nevám. Já teď tu mapu moc nemusím. Takže se fakt, že nesnáším. Takže zapít. Já jsem fakt velká lama. Týře. To můžu přiznat, protože já jsem v té týře lama. Ne, nejsem. Já jsem fakt. Jsem velký kluk. Takovýhle kluk. Fuck you. Žiju prostě. Už prostřed. Takovou jako tady jenom jedna echtá. Jako děláte si ze mě Schwarzeneggera. Toto jako není možný. Zapím. Ty krásou, to je fakt nic není. No, dohajnak se nedaří, nehra. No.
No, my jsme to zase podruhé, když to mě zabil, nevím proč, asi mi šel ze zádu zmrt jeden. Pomyslím tě, poslední hru a popojím do klasiku asi. A zase bucket, orka a bucket. Dobře. A pojďme. Aha, budeme školkaku. Tak, jestli já zacitu, tracím peníze. Tak, teď to nadrnuješ, ten burger. Já bych měl vždycky dostat 5, tak prostě můžu teleportovat, zkrátka, zabiju všechny, no, čas ten druhý. Máme si teď dvě nejzákladnější věci, bez kterých bych tady ani já nebyl. Takže jaký jsem no, tak, koukneme, jak dlouho natáčím. 7 minut. No, tak já bych mohl fakt už to ukončit. Takže ty to byly... já jsem blbej. Bedwars, tak. Dobrý. Já to pletu zpět. Takže opět. Tak já to je končím. Takže já už jsem skončil tuto minihru. Doufám, že se vám ten díl líbil. Nezapomeňte skočit do portálu na Game Teamu a